Přátelé, energie s námi a jsme od obce Krásná u Aše asi zhruba 3,5 kilometru a stojíme poblíž čtyřky větrné elektrárny od kluku APB. A mě by zajímalo, já tam dám i do poznámky, že to je jako pro Čechoslováky. Tyhle videa samozřejmě dělám pro nás, pro Čechoslováky, a mě by zajímalo, jestli někdo z vás třeba v tom roce 80, 85, když tady vedli ještě dráty, tady se vlastně jezdilo gázíkem, sepcem a psovodí. A tady ještě byla ten v tom Ašském výběžku, je to ta levá strana, když my jsme se dívali z Prahy, tak ta ještě byla západní a asi tak kilometr a půl je takzvané trojstátí, i když je to divný, je to jenom mezi Čechy a Němci, ale je to mezi východními, západními Němci a Čechy. Takže tam je to trojstátí, ten Ašský výběžek. A pokud se někdo díváte, koukal jsem, že se díváte z Bratislavy, z Košic, z Banské Bystrice, tak pokud se díváte někdo a sloužil jste tady, máte nějakou dokumentaci, fotky, v té době už jste asi možná malinko i točili nějaký videa na nějaký Nokia 5110 nebo co já vím, jestli máte nějakou dokumentaci. Budu za to hrozně rád, kdo jste sloužil, ať už tady, nebo při těch hranicích Železná Ruda, Svatá Kateřina a tak dál. Takže já vás vyzývám, máte-li materiály, nebo vy, možná, že se dívá nějaký syn toho otce, který tady sloužil v roce 75, co já vím. Prostě ta opona je tady od 51. roku do 89., takže vlastně docela velkou řadu let. Tamhle, když to přiblížím, byste mohli vidět Nikolku se Žanetkou, ty už šli dopředu. No a tak vás vyzývám, přátelé, vyzývám vás. Kdo z vás má nějaké dokumenty, dokumentaci nebo informace, natočte mi klidně video, řekni Jindřichu, já jsem sloužil přesně tady na tom úseku, jsme jezdili s úvazem, měli jsme dva psy a jezdili jsme tady. No a kvůli čemu tady jsme hlavně, přátelé, za to vám samozřejmě děkuji, pokud mi to pošlete. A tady máme už, že tady tím směrem je 1-4 a pak jsou tam další 3, 5 a 6, tedy 3, 5 a 6 elektrárna, to, co jsme viděli z toho povzdálí vpravo, a tato 4 ta byla ta nejbližší. Takže jdem se na ní společně, přátelé, já to trošku ještě odsu, ono hrozně sněží. Jsem takový youtuber na baterie, doslova. Tak se jdeme podívat na tu 4. Jako počasí nám úplně nepřeje, ale je pravda, že jsme se sem nepřišli podívat na 4 pro to, aby stála, že jo. Takže když je takový serec, jak tomu občas můj taťka říkával, tak to zase znamená, že určitě fouká vítr a tím pádem bude se točit, jo. Dneska jsou podmínky takové pro ty větrné elektrárny, oni to dotujou, ale musí to být odpaty toho větrníku kilometr nejkratší k nejbližšímu domu a dál. Takže to se většinou neděje, a když má někdo už někde postavenou chatu a je to 600 metrů, tak už jste v průseru. I kdybyste měli pěknou lokalitu, kde fouká a funguje, tak přesto bohužel, přátelé, vám to tam nedovolí. Já nevím, jestli by ten člověk, co by měl tu chatu, jestli kdyby podepsal papír, ano, mě to tady nevadí, 600 metrů mi vyhovuje od větrné elektrárny, můžete si ji tady postavit, tak potom by to asi šlo. Ale nevím, to jsem jenom teď blekotnul, jak by to mohlo být lidsky. Ale většinou to je tak, co si budeme říkat, že žijeme ve světě, kde je tak trošičku závist a nenávist, a v momentě, kdy si někdo něco takového začne zřizovat, tak samozřejmě ty druzí chtějí z toho mít taky kus něčeho. Takže většinou se stává, že pak na těch obecních, v těch obecních zastupitelstvech a tak, kdy se odhlasovávají tyhle věci,
tak jim třeba tenhle ten výrobce, protože v ten moment se stává ten člověk výrobcem elektriky, je to jako když si dáte na střechu víc jak 50 kW, tak už jste taky výrobce elektriky a tím pádem dochází k tomu, že oni většinou nabídnou té obci elektriku třeba za korunu, nebo jim nabídnou i těm lidem, co tam bydlí, elektriku za korunu, ale samozřejmě nemůže to být zase úplně jako, že by si tam potom někdo zřídil u baráku 3 nabíjecí stanice a elektrika za korunu a on si dá nabíjení za 7 a 6 korun rejžuje, tak to asi taky ne, takže si myslím, že to může být dost možná omezený nějakýma kilowattama na rok. Ale myslím si, že to je zajímavý počin. Tady si zrovna myslím, že to nikoho neruší. Navíc kousek tady odsaď už je Německo a Němci tamhle u Rozvadova toho taky mají nasázeno spoustu. Takže za mě chápu, že se může ten člověk jako rozčilovat, ale spíš je to ta forma závisti. Fascinuje mě jedna věc, proč se teda nedomluví jakoby obec. Nedají peníze z obecní kasy a jedna taková ale potvora, proč nevyrábí pro tu obec, kdyby stála na kopci nad obcí a vyráběla jim tu elektriku, tak si myslím, že to není nic proti ničemu a proč by ty lidi v té vsi nemohli mít elektriku za korunu. Jo? Já si myslím, že tahle ta potvůrka vyrobí hodně kilowatt. Samozřejmě je to jenom v zimě, ale paradoxně, když se budeme bavit dneska o solárních panelech a o takovýhle vrtuli, tak co si budeme, přátelé, říkat? Kdy potřebujete, aby vám bylo teplo? Kdy potřebujete nejvíc světla v baráku? Právě teď. Právě teď, 23.12.2003. Já vás tady všechny zdravím ze zasněžené, krásné od Aše. Krásná je někde tímhle směrem a tady už můžete slyšet, jak princezna šveholí a jak ty poryvy toho větru sní dělají takovou hezkou písničku. Takže přátelé, není to vůbec randa si to samozřejmě pořídit takovouhle věc, je to velká zodpovědnost, je fajn, že tady vlastně jakoby nic okolo, žádný domy nejsou, proto asi ten kilometr je taková nejmenší hranice. Kdyby náhodou ta vrtule odlítla nebo cokoliv se stalo, tak určitě je pěkný, že to nikomu neublíží. Dál se ještě říká, že to trochu ruší ptáky, když táhnou na jich nebo když celkově jako fungují v tom prostoru a že by je to mohlo zabíjet, což tady nevidíte, že by tady leželi nějaký ptáci, tak to si myslím, že je to taková, ten pták to musí asi vidět. No a co se týče hluku, anebo říkají hluk, a ještě odlítávání ledových ledů z těch lopatek. Tak určitě je fajn, že jsem sem nepřišel ráno, protože si myslím, ale pokud to běželo celou noc, tak ono to vlastně asi nedovolí úplně namrznout, i když možná by mi to ti technici tady od toho vyvrátili a řekli, právě to namrzá, protože v té vejšce už je tolik a tolik stupňů a ten fofr v podstatě, i když dole jsou 4 stupně, tak to může namrzat, třeba by mi tohle to sdělili. Takže přátelé, tadyhle je dole ten tubus a jestli se sem dostanu v létě a všechno dobře dopadne, tak bychom přímo vstoupili do toho tubusu, kde by měl být výtah a okolo něj asi schody a dostaneme se až nahoru a já vám udělám video z celý tý vrtulky. Ze zhora bude určitě krásný výhled i na Německo, na obec Krásnou a podobně, takže já to zkusím ještě, aby jsme se podívali. Vůbec se nezdá, že by se natáčela, všimli jste se toho, ona ani nemá tu, to znamená, voda bude mít asi nandanej ten nejlepší směr, kde nejvíc fouká, protože já vůbec nevidím, jestli bude to možná řízený elektronicky, že jakmile
9. V Plzně to tady nevětší, takže opravdu má to nějaký vliv na to, na tu podmínku. Z toho zvláštní je tedy, že to vlastně tady přední nejsou stromy. Takže nějakým způsobem asi to má taky ten vliv. Tamhle už vidíme vrtulky dalších. To bude ta trojka, pětka, šestka. Ukážu vám, jak tam vyčouhávají, jestli je zahlídnete tadyhle. Tady. Takže tady se podívejte. To je docela taky zajímavý. Tam už ta cesta potom padá a jsou docela níž než tahle. Takže já se potom třeba Pavla zeptám, jak to vypadá s výrobou, s výkonem. Nezajímá mě, kolik toho vyrobí. Zajímá mě spíš procentuálně, kolik toho vyrobí, bych taky rád, ale samozřejmě mám kalkulačku a já vám to říkat nebudu, protože bychom zbytečně záviděli všichni tiše, ale ona to je velká starost to kontrolovat, řídit a tak dále. A pak to zase musí zlikvidovat, že jo, ekologicky a tak dále. Takže dostali jsme se i tady před ní, já ještě kousek popojdu, přátelé, je to hezký. Líbí se mi to, asi bych tu vydržel třeba 2 dny u toho a nějakým způsobem to pozoroval. Ale já ještě půjdu kousek dál. Tamhle ty dvě jsou taky hezky vidět, takže možná tahle louka, ten rozměr té louky, nebo to je pole, co blbneš, Jindřichu, ty si se mě dělat jako stehno. Tohle pole umožňuje daleko lepší náfuk na tu větrnku, jo. No vidíte, tady jako by se mnou cloumá vítr do všech stran a přesto tam nahoře jí to poměrně stejnoměrně, takže buď tam bude jakoby správná nějaká rekuperační brzda, nebo jak bych se, no vlastně celkově je to rekuperace vlastně, že jo, ten motor teď jde ve fázi rekuperace, kdyby jel ve fázi rozjezdu, tak by bez větří a on by to rozjel, takže teď to vlastně dělá rekuperaci. To je vlastně, takhle funguje elektromobil, když jedete z kopce a vaše váha a váha vozu tlačí na kola a ty se jsou nuceny otáčet tou rychlostí, tou váhou a díky tomu roztáčí ten elektromotor, který díky rekuperaci dává energii zpět do baterií. Tady vlastně díky tomu to frčí rovnou tubusem dolů kabel a rovnou frčí, tady říkal dokonce Pavel, že tady táhli kabel jako ruka, 8 km, tak jenom si spočtěte, kolik asi stojí kabel jako ruka. Takže tyhle ty informace vám rád podám, pokud nejste závistivci a rádi tohle posloucháte, ale vy jste v tom věku, kdy ještě taková závist nebyla, takže já jsem rád, že můžu to natáčet právě vám. Slyšíte, já budu chvilku nemektat a když už jsem se sem dostal těch 8 km tam a zpátky k té jednej a zítra už jsou Vánoce, tak já vám ji takhle nechám, abyste si ji poslechli, jak ona vám přeje šťastný a veselý Vánoce. A ona je taková klidná, všimli jste si, ona tady stojí už dlouho, ještě dlouho bude tady stát, je to něco jako strom. Ona je klidná, ona vyrábí, předává tu energii. A je ráda, že nám může poslat energii a my si ji vzděláme. Já vám pak udělám další videa, jak to sem vozili. Jeden kamion veze jednu celou tu vrtuli, takhle to vypadá docela malinký, ale až to uvidíte na zemi a až uvidíte ten poskládaný jeřáb, který dává dohromady ty tubusy a je to firma Vestas, myslím, že Vestas, tam je napsáno a přiváží to sem po dílech a tady se to vlastně skládá, jo, nahoře je místnost normálně a všechny ty věci. Takže přátelé, všechno nejlepší, hlavně hodně zdraví do nového roku, tak jak se říká, a buďte zdraví, buďte rozumní, nezáviďte, raději tvořte
a bude nám vše splňovat. Takže jo, mějte se krásně, energie s námi. Na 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 na. Mějte se fajn, přátelé, ať se daří. A světlu, větru a vodě zdar. Držte se. Thank you.